tam ty ostrý pacha. Mizec. No, zkus tady vyskočit. Tak to jak budu držet. Žije, viď? No, žije. Sumec se živej. To je moc vlastně něco sežral. To je jiný. Ale určitě bych si... Ty vole, mám sobě bobra. Bobra? Jo. Super, že já to natočím. To je bobra nebo nutře? Nevím, co to je. Budu muset si vytáhnout. No. To je na tvé, ale zase. Ty jo, to je mazec. Možná bobra, ale. Když ho to strčíš, vole, pořádně, až za přední. Zarvi tam ty pracky. Rozumíš za přední? Máš? Tahat můžu jít taky, to jde. Počkej. Si ho dáme, kdyby jsme rodili, vole. Jo. No vody zase. Jo, prý mu pomáhá. Wow. To je vidra. Je no. Asi. To je vidra. Tak. Bože. Jo, se pobliju hoči. Tady blud. Je to mazec teda. Jo, tady jsem mu těma drápama třeba nepodsuchala nějaký špajšl. Je to možný, má tam vlastně dělává velká, jak se nafoukla břiše. To nemohl strávit ani omalem. Snad to vydrží, no. Hele, má rozhodně větší šance než s ním. Vlastně. No ještě ho chyť, si ho vezme. Nech ho odplout. Jo. Je pryč? Je pryč? Valil celkem. Je dobrá práce. Zachránili jsme mu život. Možná. Snad minimálně má Ale lepší natrč šanci. tomu zuby, ať nám někdo řekne pak, co to je. Jestli je to nutrie, protože ne, to nebude